Jedu. Tak, o bytě už asi víte všechno. Už se vám ukázala i sklep. Jede motorka. Tak, o bytě už víte všechno. A ještě taková maličkost. Tady v tom domě se hodně myslí na děti. Děti jsou tady všude. Tak, o bytě už asi víte všechno. Tak, o bytě už asi víte všechno. A pokud se vám líbil, přijďte na prohlídku. Ráda vám ho ukážu. A ukážu vám ještě víc. Například, že v tomto domě. Tak myslím, že o bytě už víte všechno. Přijďte na prohlídku, pokud se vám tady líbí. A já vám povím ještě víc. Například to, že v tomto domě mají rádi děti. Je to tady pro ně připravené. Stačí se jít pár schůdků a uvidíte sami. Tak myslím, že o bytě už víte všechno. Ještě pár slov o domě. Tak myslím, že o bytě už víte všechno. Ještě pár slov o okolí. Tento dům je velmi vhodný pro děti. Jsou tady děti na každém. Tak myslím, že o bytě už jsem vám řekla všechno. Teď ještě pár slov o okolí. Tento dům je velmi vhodný pro děti, pro rodinu s dětma, protože dům má okolo celkem dost zeleně a za domem je pěkné zázemí, kde můžete se svými ratolestmi sedět. Tak myslím, že o bytě už jsem vám řekla všechno. Ještě pár slov o okolí. Myslím si, že tento dům je velmi vhodný pro rodinu s dětmi. Něco vám ukážu, pojďte se podívat. A co říci na závěr? No prostě přijďte na prohlídku. Přijďte se podívat, kde můžete bydlet.